Čau lidi, vítá vás u dalšího videa. To je Fajn Fajn Freddy 2. A to není... A to není tak moc Fajn Freddy 2 jako Let's Play. To je, já už mám i třetí noc. Já vám chci ukázat Shadow Freddy. Teď se nám ukázal, tady mám i Tom Krata. Toma Krata. Teď se nám ukázal Shadow Freddy, ale my... Pak potom se nám ukázal i Endoskeletona. Akorát, že... To je hrozně těžký, já to Shadow Freddy, jo. Oni totiž musí všichni utýct z Parts and Services. A Service, já nevím, jak se to čte, to je jedno. Tak jdem na to. Je to opravdu těžký. Ach jo, ježiš. No nic, no tak. Jdeme hrát. No, vlastně, že jo, tady všichni musí, že ho utýct. A pak začít dělat jenom tohle. To je něco jako s tou endoskeletonou. To musí akorát utýct papit a taky. Pak takhle něco dělat, že jo. Trochu takže šetřit baterku, protože mě už se tam ukázal, já jsem chtěl ten mobil a Tom pro něj rychle běžel, ale zapomněl jsem na papita, než mi ho přinést a než se zapnu, tak bohužel no. Tak to točím vika. No tak bohužel mě vystrašil papit, no. Oh! Tebe nemám rád. Beach Boy je pryč. Beach Boy! Ty vole, ne. Foxy! Foxy. Já vím, že kamarádíš s Beach Boyem, ale já se... Sakra, zapomněla papita! Já jsem byla asi taky takový divnej, ne? Já nevím, jestli se mi to povede hned na první pokus. To asi těžko. Protože než utečou úplně všichni z Parts and Services, to teda... Načíná, ano. Jinak já taky budu natáčet na Final Fantasy Candies 2, já už to mám. A jinak je trailer na Final Fantasy Candies 3, teda mi dá fotka teaser. Tak jo, no. Takový teaser. Když jak si to přetočte, pokud se mi tam vůbec objeví. Jo! To já spíš ne, ale to, Bunny už je pryč. To znamená, že plus... Máme jdi pryč. To je plus pro Shadow Freddy, jo. To je úplně v pohodě. Teď by mě to zajímalo, kde je, no. Tak. To je tady. To je, co si myslíš? Objevíš se mi tam nebo ne? Myslím, že jo. Ale se tam objeví. To bych to totiž musel přežít, než jiný otečo. Co se děje? Já nevím, co se děje. A mám jednu baterku, tak to mě. No, tady takhle se nám už taky takhle objevili. Ne. Jo, čeká bude čas za chvíli. Jo. Jo! Jo, ještě čeká Freddy, musí utíct, viď? Jo. Nedejchej, nebo co děláš? Oh, jo! Jo, čeká ještě pryč. Freddy! Musí to pryč. No, a já už nemám žádnou baterku. No, a bezva. Bunny je ve ventilaci. Je, jako na to mám docela jakože taktiku, že jo? Ale někdy se mi to totiž nepovede, protože mi to lagne. Foxes! To znamená, že už ani, že i Freddy, no a bezva, no a baterky, louky mi osvítí. Foxy, dělej. No, bezva. Co si bude přál? Tlesk, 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 vole. No, bezva, jsem mrtvej, vole, to jsem mrtvej. Na miliardu procent. Oh, já přežil! Já přežil. Ha. No ale já nemám už baterku. To je docela jakože pěkně na hovno. Rozbuď, dej
nemůžu svítit. To jsem si vole vždycky přál. Jo, takže lidi, tady se nám moc nepovedlo, no. Bezva. A to zkusíme ještě jednou, proč ne, že jo? Tak jo. Proč ne? Zkusíme to ještě jednou, tady můžete vidět židovskou kočku a to nechřešte. Ať už se mi to povede do prčicuš. Mě už to ani za mák nebaví, protože jsem to teďka hrál. Už to nebudu mít nahlas, protože ten zvuk už mě neděsí, ale ten zvuk už mě štve, jak tam prostě dechají do té ventilace, protože je to jedno v kuse. Hej, to mi taky něco mluvné, vole. No, dobře, no. Ty vole, ty kamu, já už natáčím 5 minut a ty si jinak řekl ani jedno slovo. Ten něco říkají, jo, ten cupcake, tady byl v ruce, měl tam plišovýho cupcakea. Ne, kamero, otoč se, prosím. On by tě otoval taky čur. Vidíte, je to cupcake a plišový, jo? Ty vole. Na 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 na. Čikes. Čikes zobák. Ou, teď mi sama od sebe sundám kamera. Já chci udělat easter egg, ta ne easter egg, ale bug. Oh, jo, mně se to povedlo. A teď jak se to sundám. Wow, Tome. No? Já mám kameru a masku zároveň. Vážně? Koukej. Ty vole. A jo. No. To počít. Zkusím ještě jednou. Oh, jak se ti to počít. Já nevím, já jsem furt takhle dával takhle dolů. To byl takový glitch, víš? Takzvaný. Vole, pojď, prosím. Já si jenom chci. Co? Nic, já se jdu. Takže když se mi to nepovede, tak aspoň tady můžete vidět glitch, který se mi povede, tak aspoň to. Akorát, že pak si to nejde sundat, takže moc nedoporučuju. Bunny už je pryč. Bunny už je pryč. Bunny. Bunny, come here! Tak spíš Bunny, no come here, nebo já nevím, jak se to řekne, já nejsem Angličan. Čika už, čika a s Bunnym už je pryč. Donéku, ty chceš taky? Ne, nechci, nic nechci. Jo, jo, chci, aby odešel i Freddy. To chci, ty vole, ale jediný jo, teďka vole nechci. Freddy tam furt je? Co mu je? No. Hej Freddy, dám ti radu. V Parts and Services je to hnusný, ti řeknu. Jsou tam jenom součástky pro ty roboty, že jo. Tak já bych bejt tebou jakože odešel třeba do Kids Cove, tam asi nemůžeš jít, protože nejseš Mangla, ale to už ti, to spíš Mangla, to nevadí. Vidíš, i Foxy to poslech. Jenom ty Freddy zase musíš dělat, že jo, dečnáka, že odcházíš jako poslední. Akorát, že ty tím vůbec nejseš dečnáka, a teďka vůbec nemyslím, že povídám, protože Freddy je hluchý, takže já jsem kripl. Já jsem si vážně kripl. Freddy. Freddy Fazbear. Říkáš si Freddy Fazbear? No, tak se ukáž Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. No to je jako, že hezky to Scott vytvořil, to jméno. No. Freddy Fazbear. Třeba proč se jmenuje třeba Idiot Notebear. Hej Freddy. Hezky už máš vypal. Máš hezkou otevřenou hubu, ale no bez. To kámo jsem nemohl přežít, to kámo já nemůžu přežít. No tohle jako no. Lidi, tak to se nám asi nepovede. Už mám 9 minut, vlastně já můžu točit přes 14, ale to se nám asi nepovede. Vle, já si Shadow v radio. Chápeš, jednou se nám to povedlo, tak proč se nám to nemůže povedlo povíc po druhý. Já jsem asi prostě střelený do hlavy. Se Shadow Freddy. Tak já ti střelím do hlavy. Tak mi nestřílej do hlavy, protože hraju. Co to s nima udělali? Dobře jim tak. Já jsem hojzl. Ty vole, já jsem ožralý zmrzlinou. Bolí mě oči. To, já mám tady palandu. To mi spadnul z postele na mě, takže jsem musel odejít, vlastně na takový ten gauč jsem musel jít spát.
Nebo pěkně váže na hovínko. Na psí hovínko, protože tam se nevyspí ani kůň, ty vole, kdyby rodil. Ty vole, jsem hrozně unavený, já teďka vole ještě točím po ránu. Ty vole. To je jenom tvoje věna, Tome. Proč se je přines dřív ten telefon? Měl jsem hlášený dřív. Měl si to tušit hned dopředu, že jsem tak dobrý a objeví se mi tam Shadow Freddy. Ale ty ne, ty prostě si nemohl myslet, protože já nevím, co se děje. Já vážně už nemůžu, já jsem prostě... Oh yeah! Jo! Nevím, co se probral, protože baný odešel. Jo, kámo, asi budu brečet. Já jsem hrozně unavený, ale příšerně moc. Lidi, kdyby se to samo od sebe vypnulo, abych vás neto, tak se vám omlouvám. Ono možná mi hlava spadne na ten mobil a on se roztříská, takže v pohodě. Ty vole. Jsi takový retard. Ty vole, já jsem ale vážně unavený, to vole. Hrozně, ty vole. Baní už je pryč, to se to rád slyším. Shadow Freddy, udělej pro mě jednu věcičku. Udělej Easter egg! Objev se tam, prosím. Kamu, já se nebo... Oh! Jo, Freddy už je taky pryč. A Foxy tam je. Jenom Foxyona, prosím. Prosím, Foxy. Foxy, seš hodnej. Seš vážně, seš hodnej. Já jsem ti to chtěl říct, akorát, že jsem nemohl, protože... Ty seš prostě Foxy, seš můj prostě miláček. I když mám radši Bunnyho, ale prostě mám tě rád, Foxy. Prostě pokud odejdeš a půjdeš hezky ke mně, tak ti prostě asi dám pusu, protože já už chci dotočit tohle video, sakra. Mami, já nechoď sem. Mami, nechoď sem, prosím. Jenom to ne, já jsem hrozně Vane. Jo! Byl tam lidi, ale... Viděl jsi to? Zase! Puppet. Puppet Master. Tak aspoň Puppetu. Aspoň na skeletonu. No, já už ani nemám baterku. Tak pojď, Puppet! Skoč mi na ramena! Pojď, já čekám. No, Foxy. Nebo kdokoliv. No, bezva, Puppet. Ale mohli jste ho vidět! Zaznamenejte si to! Viděli jste ho, musíte ho vidět! Ještě jsem vám tady udělal glitch, já jsem hrozně unavený. Lidi, čau! Diamant.cz a vaše diamantíky, Tom Krata a židovská kočka, čau!